A běž, Pepo, běž! Marku, ty jsi mu dal prostor. Špatně jsi stál. Tak si to oblíkni, když přidáš do branky. Ty si tam ale běžíš. No, tam musí někdo, kdo tam ještě nebyl. Kluci, kdo jste nebyl v bráně ještě? Jsi moc malý. Tomáš byl. Ty už jsi byl taky. No. Tak tam nechte. On byl taky, ale... Dobře! Ono mu to jde, nech ho tam. Ať zase kluci nedostanou tolik gólů. Já bych chtěl být doma. Doufám, že se nám povede nějaký video. Fanděte, kluci, Tomášku, fanděte. Slaný do toho. Jo. Ale nevadí, vyběhnu si hezky. Tak jdeme fandit. Už stačíte. Já už snad nemám žádný. Kucka jedna. Sedni si v klidu. Marek! Jo, pěkný!